To tady byl Prýmaden a je Prýmaden a ještě to tady bude Prýmaden. Jinak tohle je píseň, která je z naší poslední desky. Prýmaden vůbec se jmenuje ta deska celá. A je to o tom, že si můžeme udělat Prýmaden úplně z jakýhokoliv dne i toho škaredýho, což dneska neplatí. Dneska je to Prýmaden sám o sobě. Tak už je vyházejte ven. To jsme se nám o volbách teď splnilo konec konců. Tohle fóse blues, bratu měla máma. Dříve než mi spočítáš hvězdy kolem měsíc, dobrý měsíc zásí. A svítí na půl rád. Na tvůj růd modrý měsíc stále svůj. Dříve než mi spočítáš hvězdy kolem měsíce. Děkujeme. Blbá je chudíka, já jsem pasem pádu hrč. Restej, tak já jdu. Čená, když ty muzikanty vytáhnu, a Čínan se brali na hry. Čo mi tak moc a Čínan zkravluva, a čo mu pomoh do raket, a čo mu pomoh do raket. Chtěl chytit čou, vlak směrem na východ, ve mně si a nespoň. Chlapi, usně, budete v mezinárodní televizi. Jako specialista vyzvu zde našeho pánoše, pana Feriho. Tak ještě moment, zahájíme výstřel, takže pozor! Takže tady máme první dva zájemce. Kluci, jo? Holčička, taky. Rozlučte se s rodičama. A i děvčata samozřejmě, výborně. Jmenuješ páže? Karolík. Jak? Karolík. Karolík. Pánoš Karolík. A ty? Honza. Pánoš Honza. Ty? Jirka. Pánoš Jirka, Matěj, Pánoš Peťa, Pánoš Andra, Andra, a slečna Andra. Takže máme tady první fázi soutěže. Zde vidíte terč, vaším, tenhle terč, tenhle spodní, anebo nejlépe přilbu. Zacílit, postav se vedle něho, třeba ty. Vypadně, první vásala. A škoda, ale jedna střela minimálně ze tří tam byla. Takže si to pohrajete na Indiány. On se hraje na uklízečku. Ale vidíme, že tady mladý muž má to v ruce. Tak ještě. Připraví se další Robin Hood.
Škoda. Jsem anděl, co tě dostal povel, ale nám vytěří druhé, nechci z toho něco pro sebe. Mám rád řeč těla, v kapsel lubrikační rád, tak mě nemáš peru tě a já rovně to mám tě. Jo, holky si poradí s lepším, se potřeba zvednout. To ještě to nakoupíš, že učinu tady, kde to najde, to přijde do té firmy. Nevadí, to přijde. To je jenom. A Cémo mě učil Péťa před lety takhle. Já jsem mám, vole, teď si pošle hraju. A mě zaučil Cémo. A říkal Cémo. Až zazvoní mi u dveří a pokyne mi kosu, já pozvím dál tu starou paní a pohostím jí večeří tu stařenku bosou a svoje hříchy spočítám. Pak vodu na kafejí a zamknu ten svůj krát a svej bejvalej lásce zavolám. Prosím tě, nezavěšuj, chci ještě tvůj hlas znát, tak ti říkám, že pořád mám tě rád. Prosím tě, nezavěšuj, chci ti jenom tiše říct, volám naposledy a už nikdy víc, nikdy víc. Měli jsme ideály, za to my nemůžem, že jste nám všechno vzali, zbylo nám území a trocha chlastu k tomu, dej oči skleněný kránu, když jdeme domů. Mafiánská organizace, která má... Ještě si musím přehrát postup, protože nevím, jestli budu pamatovat. Dlouho smrděl, 200krát přitom skopíroval sekretářce prdel a ptáš se, proč jsem svůj, stejně mi to nebylo. Vyplivost nám naše nápady, je mý protimysly, vždyť pták má přece malý, vždyť dali by se spoplatit do auta a vytahuje prachy. Budem se mé bartle začkrávat na zadách, zepát se pojedou, či krajské zakladám. Tady Daneček tamhle, to jsem říkala, ten tam neměl být ten obrázek. Vlastně se každý mohl měnit, to je ta chalouka tam je. A taky če? Jo, už máš takovýhle náramek, kde jsem vzal. Jsem dostal. Od koho? Pojď to! Thank you.
Potkal jsem jí na Sázavě, kývá na pozdrav, v jejich očích jsem se utopil. Měla husí brko v hlavě, učiněná z hlav, tak jsem jí svou lásku vyklopil. Aby mi kamarádi záviděli, aby si nemysleli, že jsem samotná. Ale už svěřím o vzroku nadál, ale už se vnítám já. A já budu... Zadancuj! Já tačí! Radím asi na to. Veškerou sílu do něj dával, on krále boogie boogie byl, krále boogie boogie byl. Když večer na piano válel, to uděl děvastoval, a tomu pravou jako čábel, kalízou vyhrál, a tomu pravou Hey! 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 H